Nazdárek lidi, nazdárek všichni, co mě sledujete, máte rádi a milujete. Dnešní video bude o tom, že jsem si koupil nějaký propriety a budu dneska vařit. A budu vařit burger. Mám zaparkováno tady u moře a dostal jsem prostě chuť na hamburger. Kecám, byl fakci. Byla tam sleva, nějaký maso prošlý, tak jsem si ho koupil. A rozhodl jsem se, že si udělám burgery. Mám na to 4 pokusy, mám na to 4 housky. Koupil jsem si tady ten sendvičovač, na kterým mám v plánu opít tu housku. Trošku se toho bojím, protože ten sendvičovač je do 750 W a můj měnič napětí dokážu vyvinout pouze 600 W, takže uvidíme, jestli to vůbec bude fungovat a jak to dopadne. Potom tam byly nějaký napůl snílý rajčata ve slevě, ty jsem taky koupil. Sejra. Potom tady mám nějakou omáčku na burgery, tu si vezu už z Česka. A potom tady mám klasiku sůl a nějaký takovej pofidérní salát, který jsem pro jistotu zabalil do pytlíku. Skvělý na tom je, že ty burgery jsou 4, takže já je rozhodně nesním, ale zbytek můžu dát do mražáku, který nemám. Tak začneme asi tady tím vynálezem na opékání housek, tím sendvičovačem. Má to tady nálepku, že by se to nemělo přilepovat, což je super. A ukážu vám taky, co jsem vám ještě neukazoval. Mám tady takhle profesionálně zapojenou nabíječku na mobil. Tak kolem ní se dostanu teďka k měniči, zapnu měnič napětí. Funguje. A zapojíme to do elektriky a uvidíme, co nám ten sendvičovač teda jako udělá. Tak, je to v elektrice a mělo by to začít topit. Ale netopí, kurva. Aha, takže ono to jako chvilku topí a pak se to nějak jako vypne, takže ten měnič to absolutně jako nedá. Bylo to vyhozených 20 Eček. Než to zkusit třeba opít na pánvičce, nebo já nevím, minimálně zapadající sluníčko mi dělá v celku radost. Maso nesmrdí, takže to je dobrý. Pánev se mi nahřejvá. A bude to takový jako grilování, smažení, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak nakonec jsem se rozhodl, že ty housky ogriluju tady na mý pánvi jako vedle toho. Moje oblíbená plechovka s gambáčem v zátiší. Jestli jako dohromady to takhle můžu jako dělat vůbec. Pro vegetariány tady, abyste viděli, že mám tak nějakou zeleninu. Na jeden burger si myslím, že to bude akorát. Zápasnice se blíží. Jdeme do finále. Já myslím, že moje speciální burger sos to určitě jako zachrání, kdyby to náhodou bylo nějak jako problematický. Takový život káře. Člověk se občas musí uvařit. Já nevím, jestli vás třeba nebude rušit to moře tam. Myslím ten zvuk, nebo to světlo, jestli bude dobrý. Jako úplně si jako nestěžuju na ten život v dodávce. Mohl by být i hůř. Tak já myslím, že je jako dobrá. Že se to jako docela povedlo. Večeře hotová, je na stole. Telka puštěná. Myslím si, že program bude dneska celovečerní a už jenom chci říct, že kdo mě nesleduje, tak mě sledujte. Komu se video nelíbilo, dejte like. A budu se těšit u dalšího dílu Života v káře. Čau.